Ahoj, tady je Zuzu TV. A mám... Ona to opakuje. A Zanka vám dneska... Zanka vám dneska chce ukázat, že hraje Angelu. A jak už jí má velikou? Takhle jí mám velkou. A mám ještě nějaký vlasy, já vám je dám. A já jsem říkala, Zuzanko, musíme dneska natočit video, protože hodně holčiček od nás chce dneska tady, pozdravit. Už je mám. Hodně holčiček chce pozdravit. Takže Zuzanka vám ukáže Angelu. Tady ty nemám, tady ty taky nemám, tady ty taky nemám, tady ty taky ne, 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 tady ty ne, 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 ne. Tak Zuzanko, hele, a teďka, když tak já je to potichu a já do toho... Jo, tady ty jo, tady ty já mám. To vypadá jako Vajána, viď? A já budu teda pozdravovat. Můžeš zatím ukazovat, co tam všechno máš na té kočičce? Klidně. Já mám Vajánu. Ale potichu. A já budu říkat, který holčičky my dneska pozdravujeme. Klidně ukaž, co tam máš všechno. Můžeš zase ukazovat klidně. A já budu pozdravovat dneska Simonku Hrdou, Nelinku Filoušovou, Lucinku Králíčkovou. Je, Králíčko. Potom budeme pozdravovat dneska Dominičku Danielovou. Taky Lilianku Lencesovou, nebo Lenčesovou, nevím, jak se to čte, Lilianko, tak když tak se ti omlouváme. Potom pozdravujeme taky Alenku Řepovou. A potom budeme pozdravovat ty, který tam mají přezdívky, takže my nevíme přesně jméno, ale pozdravujeme. Loposopet. Potom taky Naty, taky Sofy, Martin Ila, Loposo Vicky Miki a Nikču Nikol MR. Takže všechny vás holčičky pozdravujeme. Zase určitě někdo je ze Slovenska, někdo z Čech. Jakou chcete. Takže pozdravujeme vás a dneska jsme se rozhodli, že vám ukážeme, jaký máme zvířátka LOL. A zároveň bychom si ukázali, jaký vůbec všechny jsou. My jsme byli naposledy v Dráčku, už tam měli poslední kouly se zvířátkovejma LOLkama, ale říkali v Dráčku, že další by jim snad měli přijít, tak snad se na každýho dostane. Tak jo, tak ukaž ještě, jakou máš Angelu a potom si přečteme, dneska si přečteme, jaký všechny zvířátka jsou a potom ukážeme, jaký máme my a co dělají ve vodě. Tak to vypni. Takže... První ze zvířátek je tady zajíček. Ten se jmenuje Crystal Bunny. No, toho nemáme. Další je Splash. No, asi Meow se to čte, viď, anglicky. Splash Meow Mate. A myslím, že to má být jako Marmaid a je to právě jako udělaný jako Meow Mate, že to je jako malá kočička marmaidová, protože má takovýhle ocásek jako Marmaida. Tu taky nemáme, ale tu bychom chtěli, protože ta vypadá, že bude moc roztomilá. Potom tady to je pejsek, asi Zuzanko malinký, viď? Jo, určitě, protože ten se jmenuje Fancy Hot Dog, jestli to píšu, jestli to čtu správně. Hot dog, no. Takže má rád párky s rohlíkem. Potom tady ta kočička černá, nebo hnědá, nevím. Ta černá. Ta se jmenuje Fresh Felin. Nemá rád tady... Felixe. Potom tady máme Royal Kitty Cat. Já, a tu máme, tady. Tu máme. To vám potom ukážeme, co dělá ve vodě, ještě to nebudeme prozrazovat. Další je Miss Papi. My jsme Miss Papi měli, ale Zuzanka Miss Papi vyměnila s Nelinkou. Za tady toho. Za Neon Kitty, ne, za Neon Kitty ne, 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 za Hops Dog. Je, a tady. To je tohle. Tady mám jí začni. To je tady to štěňátko, nebo pejsek. Tady to začne, jo. No tak už pojedeme tady odsaď, Zuzanko, když tak už jsme ukázali. Tak tady to. Jo. Další je Roller Kit, ta má to brusličky. To má Maruška. Má jí Maruška, tak pak ukážeme s Maruškou někdy na videu. Má, tady, ta má brusličku. Tady ty dva má taky Maruška. Taky Maruška, tak ty vám taky příště ukážeme u Marušky. Tenhle králíček se jmenuje Bunny Wishes. A tady ta kočička se jmenuje Super Kitty. A tady to má Nelinka. Tady tu má Nelinka, takže až přijede k nám Nelinka, můžeme vám taky ukázat Rafrokr.
Já, a tady to má Maruška. Tenhle je dost randomní s těma brejlema, toho má Maruška, on je i tady teda úplně pidimidi, viď, Zuzanko, to je takový malinkatej. A on čůrá tady z dola. Jo, a jmenuje se MC Hemi. Je, jako Hemi. Tak tady máme Neon Kitty, tu máme, Zuzanko, jo, tak jim můžeš ukázat, jak vypadá Neon Kitty. Tady ta je pěkná. Má i neonkový botičky, tu jsme měli teda naposledy vlastně v té kouli, v tom dráčku. Pak je tady Midnight Pup, tu nemáme, to nějaká netopíří půlnoční. Další je zajíček a ten se jmenuje... To má Maruška. Takže toho taky můžeme ukázat, že ho má Maruška, jmenuje se Cottontail, cutie. To tady nemá to je asi nikdo. LOLce Hops, takže tady ta se jmenuje Hops Kitty. A tady toho má Maruška. Cherryham se jmenuje, Cherryham. Jo, to je třešňová šunka. A pak poslední, ten se tu jmenuje... Tu mám já akorát panenku. Máme panenku BB Bob. BB Bob. A pejsek se jmenuje BB Pup. Yeah. Takže to jsou všechny, to je celá kolekce. Tyhle, které tam nejsou ještě dodaný, tak ty si myslím, že teprve budou. A tyhle dva jsou glitter, teda jsme ještě zapomněli říct, jo. Takže Crystal Bunny... A Splash Meow Mate jsou glitter. Tak mi to řekni. Jedna paní měla tady ty dva zajíčky, tak mi jedna může dát. Jaká paní? Nalinka to viděla na naťase. Jo, tak to nevím, to prozkoumáme. Jedna mi no a teď mi vám teda ještě ukážeme, co ty naši pejskova a kočičky. Já? Zuzanko, máme samý kočičky nebo je to nějaký pejsek? Tady taky? Je pejsek. Pejsek a dvě kočičky. Takže Zuzanko vám ukáže, co dělají ve vodě. Už předem můžeme říct, že nemění barvy ani jeden. Ale to je jedno, ale prozradíme vám, že každý ve vodě dělá něco jiného. Máme tři zvířátka a máme teda to štěstí, že každý dělá ve vodě něco jiného. Tak Zuzanka vám ukáže, co dělá Hops. Hops. Já ho otočím, abyste to neviděli. Musím ho nechat nafouknout. Tak, já tak zkus to, no. Brečí. Ono, když si to dá rovně, tak to není vidět. Ono se to musí dát takhle kolmo dolů, aby bylo vidět, že brečí, protože ono, když se to dá rovně, tak by se to asi ta hlavička musela hodně napustit. A to my vždycky s tím bojujeme. Oni, když brečí, tak opravdu koukejte, že takhle to nejde. A když to nahneme dolů, tak to jde vidět. Tak brečí. No, nevíme proč, ale takhle to dělají i panenky LOLky, víš, Zanko? Tak. Tady můžeš ukázat další. Mám myslí, když je mám mokrou ruku. To víš, že jo. Takže další tady ukážeme Royal Kitty Cat. Ta má takovouhle čelenku. Můžu, no. Ta má takovouhle čelenku. Má čtyři zase botičky a byly tam u toho brejla. Nebyly. Ne, ty jsi tam dala. No. A ty botičky tady tyhle jsem tam dala. No ale ty botičky měla, ne? Ne, taky já jsem je předala. Ale Zuzanko, tady na obrázku je s botičkama? Já vím, ale tady tu nemá, tady ty nemá. Ona měla jiný. Aha, než? Tak to jo, tak to jsi mě zmátla teď. No tak to nevadí, ale měla prostě botičky, jo, tak Zuzanka jí dala trošku jiný. Už si s tím hrála, takže si to trošku půjčovala od dalších panenek. Takže jedna nám brečela, co asi bude dělat tahle, Zuzanko? Mám to zkusit já, nebo? Dobře, mám to zkusit já, nebo? Určitě bude taky brečet. Určitě bude taky brečet. Je, ona nebrečí, co dělá? Říká z pusy. Plive. Takže jednu máme brečící, pejska máme brečícího. A kočičku máme plivací. Ale my tady máme ještě neonkovou. To je tady. Kočičku. To je Neon Kitty. A co to asi bude dělat? Já jí zase slíknu. Neříkej to nahlas, jo, co bude dělat. Neříkej to. Uj! Jedna bota mi spadla také. Já jsem seber. Taky seber. A ukážeš to ty, co dělá Zanko, nebo mám to ukázat já? Tak pojď. Pojď ukázat, co dělá Neonka. Všechny ty kočičky i pejskové ještě takhle můžou ležet. Jdou jim ohýbat nožičky. Takže... Můžou si klidně i lehnout. Tak ukaž, co dělá tahle. Asi bude určitě splivat z pusy, že jo?
Co bude dělat? Ukaž nám to. Je! Vole, čůra! Čůra! Je! Koukej, ona tady má dírku. No jo. Takže jedna nám brečí. Jedna... My máme všechny. Jedna plive a jedna čůra. No a tak to bude, musí mít mami, taky... Mami, tohle má. I vám ukážeme, že má taky, když čůra, tak má tu trubičku taky takhle. Takže to poznáte. Když si to vybalíte z té koule, tak hned, když sundáte hlavu, tak hned poznáte, že čůra. Protože ty ostatní to tam nemají. Takže doufáme, že všem se vám líbilo naše dnešní video, že jsme pozdravili všechny, že jsme na nikoho nezapomněli. A my se na vás budeme těšit zase příště. A samozřejmě, pokud se vám naše videa líbí, tak se koukněte i na další naše videa. A Zuzanka vám zamává nakonec.